Čau lidi, vítá vás Papaluky u 23. dílu mého let's play z Minecraftu. Teď jsem dostal úplný výpadek, ani nevím, co jsem měl říct z začátku, nevadí. A tenhle díl byl asi trošku kratší, a tak jsem se rozhodl, že jelikož jsem ještě vůbec neopravil tamto, tak... Tam, proč ukazuju tam? Tam ho vám ukázal. Tak si to ještě společně opravíme. Zároveň jsem tady nezadělal ani tuhle cestu, takže opravíme i tohleto. Za prvé, to bude taky nejjednodušší. Za druhé, teda půjdeme sem. Tak, zavři. A opravíme tady to. Já jsem si už tady připravil věci, takže jenom takhle tam naházíme ty slaby. Jo, ne. Takhle? Já si myslím, že to bylo takhle. Nejsem si tím úplně jist, ale to nevadí. Takhle. No, já si myslím, že takhle nějak to bylo, no. Tady určitě, tady by to nějak nevycházelo. Takže asi jo. Já to nevím, asi mi ty schody nevystačí 10. Já jsem zapomněl, že tady mám ještě tu spodní řadu těch schodů, že mi nezmizela jen nahoře. Takže to bude asi málo. Asi určitě to bude málo. No nevadí, tak ještě doběhneme pro další. Toto bude pár. 4. Tak dva páry, no. Tak to jsem se netrefil. Tak. Jo, ještě glowstone mi chybí. A já nevím, jestli mám. Já asi nemám glowstone. Bože, já budu muset jít do pekla. A jakože vážně si natěžit glowstone a ty netherracky. Ty fakt musím, do příštího dílu musím zajít do pekla s kamerou a natěžit netherbricky, ne netherracky, netherbricky, protože bez těch to nepůjde v příštím díle. Tady chci jenom. No on to vyjde přesně na 4, takže to je akorát super. Takže tak. Jo, ještě jsem se chtěl kouknout na ten glowstone, jestli mám. Já mám určitě ten glowstone dust, takže z toho to půjde udělat. A mám ho jen 10, 24. Já už jsem chtěl říkat i 5, ale naštěstí jsem se zasek. Tak, takhle. Takže mi řík... Jo, a samozřejmě já si rozbiju to sklo, takže jsem se mohl vzít i sklo rovnou, když už... Ne, vlastně, ježiš, já tak kecem, teď to sklo tam nebylo. Bože můj. Takže takhle. Tak, teď nám tam snad už nebudou chodit žádný skeletóni jako minule. Já teda farmu rovnou sklidím. Če, už to můžu klidně i vypnout. Udělám si to místo. Hop, už to tam padá. Tak, pojď dolů. To krásně jezdí na tom ledě. Žum. OK. Tak, takhle ještě posázíme. Jak já jsem teda rád, že v minulém díle mi vyšel ten timelapse konečně. Měl to být... v pořadí pátý timelapse, ale ve skutečnosti byl v pořadí třetí, protože dva nevyšly, dva se vůbec nepovedly. Takže za to jsem rád, že ten, aspoň ten minulej teda vyšel. A co bych ještě chtěl říct v minulém díle, tak já jsem si všiml, že jsem to tam blbě oříst, takže hned po tom timelapsu tam začínám mluvit, nikdo nevíte o čem. Ale tam chybí fakt jen kousek, takže to vůbec nevadí. Já koukám, že se stmívá, takže... To není dobré, tady odložíme obilí. Tady odložíme tohle bordel. Půjdeme se ještě teda vyspat. Našeho krásného pokojíčku. A já si teda krásně zhasnu, aby jsme spinkali pěkně. Při tmě, a ne při světle. Tak. Tady zase rozsvítíme, už je den. Což je divný, že rozsvítí přes den, ale to je jedno. A půjdeme to teda ještě tady dodělat, ty schody. A půjdeme to posázet, protože to jsem taky ještě nezasadil. Samozřejmě to bude ještě celkou úpravu, ale to prostě až někdy fakt za dlouho. Tak to zasadu, tady to je.
Takže takhle. Ne, takhle ne. No bože. Takže takhle, super. Já nemám jídlo. Mám. Super. Tak, jo, tady s tím lidem jsem ještě nic neudělal, ale jo, asi stejně zruším, to je úplně jedno. Tak, stack a 8 je potřeba. Ježiště jeden. Takže to posázíme, navíc ono se potom v ledě i blbě chodí. Tak, ježiš. Říkám, že se potom blbě chodí, no nevadí. Nevadí, nevadí. Tak, co bych ještě teda řekl, než začneme dělat to, co mám dneska v plánu. Je to, že jsem viděl jedno taky hezký video, který se mi líbilo. A asi bych vám ho chtěl doporučit. Dám ho do popisku videa. A jmenuje se to Hry o přežití. Hraje to několik hráčů v týmech. V podstatě jde o to, že mají jako v týmech se zabíjejí. Je to docela zábava, je to super. Hraje tam i Kraft, který ho možná znáte. A kdyby ne, tak je to takový týpek z Česka, který vymyslel normální televizi funkční z pistonu, to bych asi já nezvládl. A takže takovýho by toho byste mohli znát, a ještě je tam potom, ježiš, já jsem si mohl říct, to byli. Pak je tam ještě ten Thomas, já nevím přesně, jak se jmenuje. A já jsem se na něj koukal a to je docela takový smutný, jemu se někdo, on měl asi, nevím kolik, říkal nějakých 16-17 odběratelů, a jemu se někdo dostal na YouTube účet, asi nějaký hater nebo co, a normálně mu smazal účet na YouTube. Takže on začíná úplně od začátku. Takže to je docela, jako docela smutný, to bych nechtěl zažít asi. Tak či tak, točí dál, má tam už nějaký video a krom toho je samozřejmě i v tom videu, o kterém mluvím. Má tam svůj tým, dokonce vítězný tým, já vám tam nebudu rozrazovat přesně, kdo z toho týmu vyhraje. A možná jsem vám to ani neměl říkat, pokud se na to kouknete. No tak teď už to víte, to nevadí. Takže já vám to video dám do popisku, je to fakt super bitka. Točil to jeden týpek, jmenuje se Yakuza. Dokonce mi napsal na YouTube včera, že by se mu chtěl nějak spolupracovat. A ještě o tom přemýšlím, asi že jo. Něco má asi stejně odběr toho já, ale byl tam, točil to a je to fakt super, je to sranda. Jo, ještě tohle. Takže určitě se podívejte. Já vám to dám do toho popisku videa, odkaz. Je to fakt dobrý. Má to asi hodinu a půl, je to rozdělený na dvě videa. Takže to zvládnete. Koukejte takových stejků, jo. No jen pojďte. 26 stejků a 12. No a nějaký stejky jsem měl u sebe, to je pravda. Nevadí, vůbec nevadí. Ale tohle bychom mohli už taky zadělat, tam už asi stejně nikdy nepůjdu. Když už to mám u sebe. Tak, další. Co je dalšího je potřeba? Co slime farma? Máme tam nějakýho slima? Máme, už Maria, tam jich je. Nakoukejte na to. Ty vadu. Já si budu muset tady postavit ten no luck systém, jak tomu já říkám. Který jsem stavil v multiplayeru s Lowsteinem, jestli jste se na to koukali, tak víte. Pokud ne, tak to uvidíte, já vám to určitě ukážu, až se odhodlám k tomuto postavit. Tak, už tam můžu. Jo, já jsem nějaký slimeball měl u sebe, takže nepoznám, kolik jich tam bylo. A tak to vůbec nevadí, slimeů je dost. 15 jich nechám, abych, když je náhodou potřeba, bych nemusel běhat až sem. Ještě teda sklíme tohle. Tohle jsem ještě nesklízel, to by byla docela potřeba, protože já jsem to minule vyměnil s těma villagerama. A tohle nesnáším. To je prostě hnusný bug a ono to pak nefunguje, takže já to musím takhle vzít. A takhle to skutečně musím
No, rozkopat, teď jsem si rozkopil ten piston zatím. Jo, on tam prostě zůstává jim to vytažený, jo, ale když to rozkopete, tak prostě to vůbec nevadí. Ale prostě musí to rozkopat, když to nerozkopete, tak on se jakoby po druhý potom už nevytáhne. Ale zajímavé, že to dělají jenom ty horní a jenom nějaký prostě. Fakt zvláštní a já už se těším prostě na další verzi a doufám, že tohle to bude opravený. Spolu s dalšíma prostě věcma, jako třeba bugování těch kostek pod sebe, to vůbec nefunguje. Takže těším se, ale teda teď, no, že už je skoro konec týdne, tak tenhle týden nevydali vůbec verzi. Takže bohužel tam z kartonce, víc jsem tam dával torčky. Jo, mimochodem, to ještě ne, jsem chtěl říct, byl jsem těžit, jo, ještě tohle jsem chtěl spravit, to vůbec nevím, kam zmizelo tady ten. Ale byl jsem těžit, protože bez těžení bychom nedali vůbec nic, neměl jsem vůbec redstone, takže takhle byl jsem těžení a jde tam. A teda, fakt už je to divný, ale byl tam zase opuštěný důl, takže máme jeden tamhle, ten jsme mi ozběvili hned na začátku, další je pod tamhletím kopcem a další je tamhle, jakoby jak začíná ta zima. Takže je to fakt divný, to jako mít tři hned vedle sebe, a to jsem ještě nebyl třeba tady pod tou vodou, jo, nebo tak, jo, ale tak, jestli bude i tady někde, jo, tak už fakt nevím, to je to fakt zvláštní. Ještě si sklidíme melounovou farmu, to jsem úplně zapomněl, to vůbec není dodělaná, já jsem úplně to nedělal. Takže vidíte, funguje výborně. Jo, tenhle ten jeden nefunguje, nevím proč. A to už jsem věděl i předtím, ale prostě nefunguje. Já vůbec netuším proč. A teď kecám, že jsem ji nedodělal, já jsem ji dodělal, koukám, jenom sklo mi chybí. A samozřejmě bude pokračovat potom dál, ale takže kvůli tady tomu jednomu bloku to budu muset asi posunout a dát ty repeatery o jedno blíž, no. Ale zajímavý, že na téhle straně to funguje a na téhle ne. Jo, vidíte, tady ta hlína je vytažená a tady ta hlína prostě vytažená není. Tak já radši nepůjdu, nebo se to pošlapu. To ožilím těch pár. Hop, teď se to zatáhne a můžou růst další. A to si děláte srandu? Teď ho to zničilo. Při zatahování ho to zničilo. Tak to je zajímavý. No, ale prostě tenhle se netáhne. Já nechápu proč. Přitom je to zapojený dobře. Nebo jako úplně stejně jako na druhé straně. Jo, nejen že dobře, ale úplně stejně jako druhá strana se vytahuje. Fakt nechápu. To je jedno. No, to se předělá, takže sklidili jsme si snad všechny farmy, co tu mám. Ještě mám dýni. Ještě si můžeme rozkopat dýni. Hustý. Ani už nevím, na co jsem jí dělal. Na co jsem dělal dýni? Já jsem na něco chtěl. Jo, já jsem si chtěl postavit sněhuláček. Asi na to. Dobrý, no to je jedno. Takže teď bychom mohli ty věci trošku poklidit. Takže melon určitě sami kuky, to dva staky a něco. Dobře, takhle kukyze nebudu, to ani potřeba, jenom uklidím tady ten bordel a sapling, to ještě vidím, to tam můžeme hodit i tu dýni, dýňovým semínkám, no a na tohle už kašlu. Tak, a teď, už jsem o to, jak jsem tady měl minulé ty tlačítka, to se mi tady docela nelíbilo, ale já jsem si řekl, že jako oni by nebyli špatný třeba tady na tom nether bricku, jo? Takhle prostě. Žižiži. Sranda. Nic to nedělá, ale prostě já nevím, možná by to vypadalo dobře, co myslíte? Jsem si řekl, že vydal 4 mezeru, další. Jo, nevím, co myslíte? Jo, dokonce, když je zmáčknu tohle, tohle, tohle a tohle. Tak se otevřou dveře. Ha, to čumíte, co? To jste nečekali. V jakýmkoliv pořadí. Raz, dva, tři. 4 se nic nestane. Jo? Tu, nic prostě, nic, nic, nikde nic. To vyresetuju jenom, aby tam nebyla nějaká chyba. A když to zmáčknu v pořadí, tohle, tohle, tohle a tohle, tak samozřejmě to jsou nějaký repeater, chvilku to trvá. Ale otevřu se nám moje dveře, ještě to nikam nevede. Vím, kam to přesně povede, to nás čeká v příštím díle a budeme kvůli tomu poslat ty netherbriky, ale bude tady taková místnost a v té budeme dělat lektvary, takže bude to prostě takhle v tajné místnosti, normálně na kombinační zámek, tam budeme chodit dělat lektvary. Jo, tady už bude, jenom kvůli těm pistonům, tady musí být
to, že dvojitý průchod, ale tady už bude pokračovat stěna nebo strop normálně na tři políčka vysoký. Tak a tady já nevím vůbec, kolik máme místa ještě zatím, abych se neprokopal úplně ven. Ale tady si teda v příštím díle uděláme ty lektvary. Já to zatím mám takhle provizorně vykopu, no samozřejmě mám hrozně rychle kumpáč, takže si kopu i podlahu, to nechci. Takže ale to budeme dělat v příštím díle. A tady to už je teda hotový. Ale přeci jen to uvidíte, protože já vám to pustím na videu právě teď. Thank you.
ta nahrává a že tam nebude zase ten skok takovej divný. Pro případ, že by to skočilo, pro případ, že by to zase skočilo jako v tom minulém díle, já vůbec nevím, jak jsem to tam střihnul. Takže ještě jednou vás zdravím, jsem zpátky. Jsem přímo tady, kde jsem teď skončil. A já si to teda otevřu. A ukážeme si to zapojení. Možná někteří z vás vůbec nebudou tušit, ale třeba je mezi vámi i někdo, kdo to třeba pochopí, nebo aspoň bude vědět, o co go. Tak či tak bych tomu chtěl ještě říct, že jsem si to nehledal vůbec na internetu tohle. Já samozřejmě jsem viděl už nějaký jakýhle kombinační zámky a že to někdo postavil a blablabla. Bla, bla. Ale jakoby nikdy jsem to nepostavil a tohle vlastně poprvé. A vymyslel jsem to sám. Prostě jsem chtěl něco na 4 tlačítka, aby to šlo v nějaký kombinaci otevřít. A žádný návod jsem se nekoukal, žádný video na YouTube, prostě jsem si to postavil sám. A funguje to. Trvalo mi to fakt chvilku, vůbec mi to nedalo ani, dá se říct, zabrat, takže to šlo docela v pohodě. Jo, asi na 3. pokus se mi povedlo vymyslet systém, který by fungoval. Není to nejlepší rozhodně, když jsem viděl, já si neříkám, že jsem neviděl žádný, jo, ale nekoukal jsem se na návod. Ale viděl jsem už takový, který fungovaly asi o trošku líp, bez tady toho resetovacího tlačítka, který mi to zároveň vlastně zavírá. Jo, ale prostě tady mám úplně takový ten pocit, že jsem si to udělal fakt sám, sám jsem si to vymyslel, takže já vám to teď ukážu. Ten obvod vypadá asi takhle. Tak, teď asi nechápete vůbec nic, já bych asi taky nechápal, kdybych ukázal takhle, takže začneme od začátku. Tady za tou stěnou jsou tlačítka, vidíte, že z toho jdou 4 vývody, samozřejmě musí to být takhle rozdělený, aby se nám ty redstone nespojily. Docela blbě se to dělá, hlavně když tady je to akvárko, tady kdyby to roz... tady ten ještě ne, ale... Nebo jo, vlastně, kdyby tady to rozkopal, tak nám vyteče tady voda a zničí mi to ten redstone, protože tam mám to akvárko v tom pokojíčku. Takže to docela nevychází, takže docela jsem měl problém tady to vymyslet tak, aby to fungovalo. No, netrvalo to dlouho, ale jako bál jsem se toho, že to ani nepůjde, nakonec se to povedlo. Takže máš nějaký tlačítko, aktivuje se redstone. A dojde do tady té řady těch růžových bloků. Jo, tady fakt jen projde a tady se rozsvítí. A vidíte, že v každé té řadě je ta torčka jenom jedna. A to je vlastně ta kombinace. A jde to jednoduše. Tady to tlačítko musí být zmáknutý první, tady to druhý, tady to třetí a tady to čtvrtý. Takhle jak to jde, tak to musí po řadě. Samozřejmě mám to i připravený. Tady ten třeba... Tady ten redstone a repeater by tady už vůbec nemuseli být, protože tam není žádná torčka, nikam to nevede, je to tam úplně zbytečný. Ale já můžu si tu kombinaci změnit, prostě vezmu torčku, dám ji jinam a můžu si tu kombinaci jednoduše takhle přehodit jenom tím, že tu torčku umístím na jiné místo. Samozřejmě u tohohle mýho systému, který jsem si vymyslel, musím tu torčku mít tak, aby v každý řadě byla jenom jedna. Nemůžu tady tím systémem, který mám, udělat něco, že bych třeba nějaký tlačítko mohl zmáčknout dvakrát. Což je ta nevýhoda toho, že jsem si to dělal sám. Samozřejmě u těch, co jsem viděl na videu, tak tam mohli mačkat i po druhý to tlačítko a stejně to fungovalo. Takže tak jsem si to chtěl vymyslet sám, takhle to funguje a mě to vůbec nevadí, že nějaký tlačítko nejde zmáčknout dvakrát. Dobře, takže, co se stane? Zmáčknete tlačítko. Samozřejmě to jenom blikne, že jo, on se to na chvilku rozsvítí, protože to tlačítko a pak to zase zhasne. A co se stane? Ta torčka v té řadě, řekněme, že zmáčkneme nejdřív to první, který máme zmáčknout, takže tahle torčka zhasne a za chvíli se zase rozsvítí. Ovšem, to zhasnutí nám úplně stačí, protože tady nahoře, tady nahoře, vlastně tady je ta torčka, tady na tom bloku, a když zhasne, tak zhasne ten redstone nahoře. Tady je už náš známý T-flip-flop, který vlastně nám udělá takovýto rychlý probliknutí. Jo, takže tady se zhasne tenhle redstone, tahle redstone torch se rozsvítí. Tady to samozřejmě zhasne taky. A jakmile se vlastně tohleto opět rozsvítí, tak to zhasne tu torčku a ta způsobí rychlý probliknutí tady tý, kterou jsem právě zboural a to jsem vůbec nechtěl. Tak. Jo, dobrý, nic se nestalo, já jsem si říkal, co se stalo a ono se nestalo nic, dobrý. Jo, takže tohleto, použil jsem to od těch dveří, když jsme stavili úplně na začátku, používal jsem to určitě ještě někde.
bla, bla, teď si nemůžu vzpomenout, ale no teď nevím, teď fakt nevím, to je jedno, prostě nám to z toho tlačítka udělá takový rychlý probliknutí a to způsobí, že tenhle piston ten blok odsune, ale jak je to probliknutí rychlý, tak on odsune, nechá ho tady a zase zpátky zasune. To znamená, že ten piston tady ten blok nechá a když ho tady nechá, tak přes ten blok začne procházet tenhle ten redstone, který projde tady sem. Tady samozřejmě neprojde dál, protože tady nemá přes co projít, přes tady to vytažený, přes ten vytažený piston projít nemůže, přes to redstone signál neprochází, takže tady se zase zastaví, ale projde sem a zároveň ten redstone signál přes ten blok projde dolů, do tady toho signálu, to, že jsou spojený, vůbec nevadí, ono jakmile se ten blok sem zasune, tak ono se to rozpojí, tyhle ty dva spojení, takže to vůbec nevadí, ale jakože normálně by to být nemělo, samozřejmě jakmile se zatáhne ten blok, tak ono to ani není, a je to stejně jedno, protože ve stejnou chvíli budou oba svítit, takže když se tohleto vytáhne, takže projde signál, rozsvítí tady to, zároveň rozsvítí tady to, který jde přes malý zpoždění a zneguje to tady tu torčku, takže ta torčka zhasne. Jakmile zhasne, zatáhne se tenhle ten piston. Tyhle ty pistony v téhle řadě, jak si všimnete, jsou normální. A tady ty v té řadě jsou sticky pistony. Takže čtyři sticky pistony a čtyři normální naproti. Jakmile vlastně tady ten se vytáhne, tak tenhle se zatáhne a rozsvítí se tohleto. To znamená, že když zmáčknu to tlačítko, který mám smáčknout druhý, tak se vytáhne tenhle blok, na míst zase tady, tenhle signál bude svítit a zase přes to projde dál a zároveň odtáhne ten další piston. Ty pistony jsou tady z jednoduchého důvodu, když zmáčknu nějaký tlačítko špatně, který nemá být zrovna na řadě, tak vlastně tenhle piston se nevytáhne. Jo, tím, že tenhle piston je vytažený, tak tenhle, i když by tam svítil ten redstone, já vám to ukážu, i když tady bude tahle torčka teď svítit, tak vidíte, že s tím pistonem to ani nehlo. Je to z důvodu, že tenhle ten piston naproti je vytažený. Tady to tady mohlo klidně zůstat. Tak, jo, takže vidíte, že to svítí a přesto se nic nestalo. Ovšem, jakmile by tenhle piston byl zatažený, tak tenhle piston by se samozřejmě vytáhnul. Jakmile by se vytáhnul, signál by prošel zase o kousek dál. Zase by odsunul poslední piston a jakmile byste smáčkli poslední tlačítko, tak by signál prošel a prošel by ke dveřím a otevřel by je. Když zmáčknete jakýkoliv tlačítko, který zrovna není na řadě, tak se stane jen to, že se nestane vůbec nic. Jak jsem říkal, rozsvítí se to tady, ale s tím pistonem to ani nehne. Takže musíte skutečně zmáčknout nejdřív tohle, aby se odsunul tenhle piston, pak musíte zmáčknout tohle, aby se odsunul další piston, pak musíte zmáčknout tohle, aby se odsunul poslední piston a pak musíte zmáčknout tohle, aby prošel ten poslední signál. Takže je to docela jednoduchý, není na tom nic složitýho, prostě jenom jde o to, aby tady ty pistony byly vytažený a vždycky se vytáhnul jeden podle toho, který je na řadě. Teď tady ta bílá, ta jde od toho resetovacího tlačítka. Jakmile zmáčknu to resetovací tlačítko, tak to jednoduše jen od toho tlačítka to přijde sem a dojde to do tady toho pistonu. A jakmile tenhle blok je vytažený, já vám to ještě ukážu, abyste to viděli. Když se tenhle blok vytáhne, vidíte, signál tady prošel a prošel zároveň tudy, takže tenhle piston se odtáhnul. Teď, kdybychom vytáhli tenhle piston, tak se zase zatáhne tenhle. Teď zmáčkneme další tlačítko, blok se dostane sem, vytáhne se tenhle. Pak dáme blok sem, dojde to a otevře nám to dveře. Teď nám to právě otevřelo dveře, což jsem ani nechtěl, ale to vůbec nevadí. Tak teď by se měli zase zavřít. Teoreticky by se teď měli zase zavřít. Teď si jsem úplně jistý, asi jo. Jo, jsou zavřený, dobře. Ty dveře vám taky vysvětlím samozřejmě. Tak. Takže takhle to funguje, já si zase rozkopu tyhle ty bloky úplně navíc. Jo, a jak funguje vlastně ten reset? Ten reset funguje tak, že když tenhle ten modrý blok je tady, jak je ten sandstone, já zmáčknu resetovací tlačítko a tenhle piston
ten blok odsune zase zpátky a zase zatáhne. Tady je důležitý, že tenhle nesmí být vytažený, protože je to ten první, takže on musí ten blok pouze odsunout a zase zatáhnout, což vlastně udělá to tlačítko. Ono ho na chvilku aktivuje a pak se zase zatáhne. Jakmile tenhle blok zmizí, zmizí tady veškerý ten signál a vlastně všechno se to zatáhne. Vidíte, že když ho zruším, tady přestane procházet signál a zase se zatáhne. Takže takhle funguje to restování. Což je docela velice jednoduché. Není to nic složitého. Tak. Teď přemýšlím, jestli jsem všechno řekl tak, jak jsem měl. Ještě malá rekapitulace. Máš na tlačítko, zhasne torčka, zhasne redstone nahoře. Přes rychlý probliknutí, přes té flip-flops se tam ten piston tak rychle vysune a zatáhne, což způsobí, že ten blok zůstane jakoby na tom místě, kde by byl jakoby vytažený, projde tím signál, ten signál popojde o kousek dál k dalšímu jakoby tlačítku a zároveň to odsune ten piston, který je naproti, aby se to mohlo vytáhnout. Teď, co se stane, když se všechny čtyři vytáhnou? Stane se to, že se aktivuje tady ten červený okruh, který dojde sem, tady se dělí. To je normální dělení, jo, tady jde nahoru těmhle pistonům, tady jsou čtyři styky pistony daný jakoby dolů, vidíte, že jsou vytažený, musí tady být zpomalení čtyři, aby to drželo a pak ten signál jde vlastně tady spodem na jednu stranu a na druhou stranu, plus se ještě dělí tady vlastně. Tady co jde sem, tady ten blok, tady negace, vidíte, že tam nesvítí, takže tady je jen jednoduchá negace. To stejná jako je tady, takže vlastně, když je to znegovaný, tak svítějí tyhle torčky, které způsobují to, že tyhle ty vytažené pistony jsou vlastně vytažené. Já doufám, že se nepropadnu, ne, tak takhle. Jo, vidíte, tyhle pistony jsou vytažené, jsou normálně čtyři, na něm jsou dva takhle a na tom jsou ty bloky, které vlastně dělají tu stěnu. A ještě jsou vlastně dva pistony takhle ze spoda, ty stoje, na to vám nemám co vysvětlovat, to je úplně jednoduchý, prostě ten signál svítí tak, že jsou vytažený a dělají nám tam ten sandstone. Na to není nic složitýho. Složitější je spíš tady to, kde jsem teď právě spadnul, to jsem vůbec nechtěl. Tady bych to mohl zadělat, mám něco jako cobblestone. To už nemůžu, dobrý. Takže. No, tady to funguje velice jednoduše, není to nic jako dvojitý piston, je to normálně jeden piston, který vysune blok, takže když to rozsvítím, když je to takhle rozsvícený, tak vlastně tyhle torčky jsou rozsvícený, to vůbec nevadí a tam přes ty repeatery, jak je to na 4, dojde signál, tyhle pistony se vytáhnou, jakmile se vytáhnou, tak tyhle pistony se dostanou k těmhle těm torčkám a vytáhnou se taky, což způsobí, že tam je ta zeď. Když to vypnu, tak proto teď je důležitý tam mít to zpomalení 4. Když to vypnu, tak tahle torčka i ta podzemí se rozsvítí. Já se dojím. Ty obě torčky se rozsvítí, což způsobí, že tady to se taky rozsvítí a zhasne to tyhle ty dvě torčky. Ty dvě torčky, když budou zhasnutý, tak tyhle pistony, styky pistony se zatáhnou. Odeberou vlastně ty stone bricky o jedno poličko dozadu. A jakmile jsou odtažený, tak právě tam je to zpomalení, protože tam se musí čekat na to, než se tyhle pistony zatáhnou. Jakmile jsou zatažený, tak dojde signál do těch horních a ty to seberou do té stěny. Jo? A teď vám to asi můžu ukázat. Ne, to by muselo jít až tam, takže byste to neviděli, jak se to zatahuje tady z té strany. Jo, je to vyloženě úplně jednoduchý, není na to nic složitýho. Takhle vlastně to vyberu tady na redstone. Tak teď je to takhle v stěně. Jo, tady ty pistony na tom není nic těžkého, prostě ty se jenom zatáhnou dolů, nahoru, nic složitýho. A tady ty pistony nahoře jsou zatažený. Takže když teď spustím signál, tak tyhle se sice rozsvítějí hned, ale to nám nevadí, protože ty pistony neaktivujou, ale dojde tam signál tamtěm, ty se vysunou dolů. Jakmile tyhle pistony budou tady, kde byly, tak se vytáhnou díky těmhle torčkám a tenhle nether brick vytáhnou o jedno poličko sem, což nám dělá tu stěnu. Na, což je přesně takhle. Kecám. Já jsem odebral redstone, takže takhle to není. Já to musím
otevřít. Mně se nezdá, že by to bylo otevřený. Já jsem to namačkal asi tam blbě. Proč? Aha, vidíte, tady ty jsou. Tady něco špatně. Jo, já jsem odkopal redstone, aha. Jo, protože jsem odkopal tady omylem redstone, no, tak ono to neprošlo dál a proto se jakoby ty dveře nejsou otevřeny. Samozřejmě tenhle blok by měl být tady. Takže já to můžu udělat takto. Jo, tady se to odsune. Uděláme tenhle blok. Tak, projde signál, otevřou se dveře. Tak, teď vám to ukážu, to, jak se to zavírá. Zmačnete to. A takhle jednoduše. Jo, viděli jste, sjelo to dolů a hned sem. Když to otevřu, tak tyhle se zatáhnou a následně jedou nahoru. Jo. V podstatě, co by se stalo, kdyby tam ty repeatery nebyly na 4, tak stalo by se to, že ty pistony by se zatáhly, ale tyhle by zůstaly viset tady dole. Takže proto tam musí být zpoždění 4. Jo, znova vyresetuju. Takhle se to zatáhne. Použiju kombinaci. A zase se to otevře. Tak, co jsem zase udělal špatně? Bože, co jsem zase podělal? Tak počkat, já to vyresetuju. Tenhle, tenhle, tenhle a tenhle. Jo, dobrý. Tak jsem to asi zmáčknul blbě, nebo moc rychle, nebo já fakt nevím. Tak. Teď. Co bych vám mohl ukázat. Zmáčknu ty první dvě tlačítka, jenom tohle a tohle. A ukážeš. Jo. Aha. To jsem nedomyslel, takže... Jo, zmáčknu ty dvě a já se prokopu tudy. Protože samozřejmě, když zmáčknu dvě, tak se to neotevře. Ale já jsem zmáčknu tam dvě, ukážu vám, co se tady stalo. Stalo se to, že tyhle dvě jsou vysunutý, což jsou ty dvě první tlačítka, a je připravený třetí. Kdybych teď zmáčknul čtvrtý tlačítko, zmáčknul bych to špatně, tam by se nestalo vůbec nic. Jo, tady ten by se nevytáhl a prostě nic by se nestalo. Já bych furt měl šanci ještě to opravit a zmáčknout to třetí znova. To vám klidně můžu ukázat, že se skutečně otevřou dveře, i když to udělám teď špatně. Jo, takže zmáčkli jsme tady to, pak jsme zmáčkli tady to a teď je na řadě tohle. Ale já ho nezmáčknu, já zmáčknu tady to, který je až poslední. Můžu zmáčknout kolikrát chci, ale prostě ten pistol tam neudělá vůbec nic. Nic se nepřeruší a teď zmáčknu tady to, tak se tam ten piston vytáhne a tady to a otevřou se nám dveře. Jo, samozřejmě jediný, co se stane špatně, je když nějakým zvláštním zmáčknu dvakrát, to znamená, kdybych udělal tohle, tohle, a když zmáčknu znova tohleto, když ho znova zmáčknu, tak vám ukážu, co se stane, když to udělám znova. Stane se to, že tam znova problikne ten T-flip flop a jednoduše se stane to, že se to vyresetuje, protože tenhle blok se odsune zpátky. Jo, takže když to zmáčknu znova, tak je to jako kdybych zmáčknul resetovací tlačítko. Ten blok se vytáhnul, vytáhnul se i tenhle blok, ale jakmile jsem zmáčknul tohle znova, tak se to zatáhlo a tenhle piston znova zatáhnul tady to. Takže já asi vím, že tohle nepostavíte asi všichni, že možná někteří z vás to nechápou. Bohužel já to asi líp nevysvětlím. Snažil jsem se, líp to asi nedám. Tak či tak, pokud je mezi váma někdo, komu to pomohlo, tak jsem rád, napište mi určitě. A v příštím díle já si zajdu za kamerou do nedru. Uděláme nějaký netherbricky, aby jsme vlastně mohli tady stavět tu stěnu. Tady si potom, to už nebudu dělat jako timelapse, ale tady si potom vykopeme místnost a uděláme si ty lektvary. Bude to takový pěkný. Určitě všichni znáte Gonkyho, takže ten stavěl něco, co já teda umím.
stavěl, že když zmáčknete tlačítko, tak vám to ze zhora na vás hodí tu surovinu. On to měl nastavený na 9, takže vám to 9krát shodilo tu surovinu, kterou mělo. A takhle si prostě navolil suroviny, který chtěl, a on to na něj popadalo, on to jen nastavil, dal do těch vařičů a udělal si z toho tyhle tvary. Já to budu mít úplně trošku jinak. Bude to stejný, budou na mě itemy padat ze zhora, budu tam mít tlačítka, ale nebudu tam mít ty itemy, ale budu tam mít rovnou nastavený celý lektvary. To znamená, já si vyberu třeba lektvar toho poškození a na mě padnou 3 skleničky, jeden nether ward, jedno pavoučí oko, jedno kvašený pavoučí oko. Jo, takže já si takhle jednoduše vyberu, který lektvar chci, a ono to na mě popadá přesně tak, jak potřebuju. Samozřejmě to na mě popadá v množství jednoho, takže dostanu jenom ty 3 skleničky, takže musím pak to zmáčknout, to tlačítko, třeba 5krát, když budu chtít dělat na 5 vařičích, ale ještě přemýšlím o tom, že bych si to nějak upravil, ten systém, aby prostě při jednom stlačení tlačítka mi to dalo skutečně těch 5. Zas na druhou stranu, třeba jich nebudu chtít tolik, takže ono je lepší možná to tlačítko zmáčknout víckrát. Výhoda oproti Gonkimu je to rozhodně šíleně moc levnější na materiál, je to o hodně jednodušší a o strašně moc menší. Takže určitě se těšte, bude to super. A co bych teda ještě chtěl říct, tak o tom těžení, jak už jsem mluvil. Takže ještě jsem vám neukázal vůbec, co jsem natěžil. Takže máme tu nějaký iron, to jste si asi všimli. Zlato, tak, ale tohle, to je fakt hustý. Já jsem si neuvědomil, já jsem to ti ukázal až nakonec, já jsem si neuvědomil, že to mám v téhle bedně. Ale normálně půl staku dia, nekecám, půl staku dia jsem tam našel v tom opuštěném dole. Měl jsem tady pár kámošů na TSku, s kterými jsem mluvil, a když jsem jim křičel, našel jsem dia, tak mi vůbec nevěřili, mysleli si, že podvádím, řekali mi, ať si vypnu ten X-ray, samozřejmě to nemám, nepoužívám to, fakt jsem to našel, je to fakt náhoda. A úplně jsem si přitom, když jsem to našel tolik, tak úplně jsem si vzpomněl na to, jak jsem točil díl, jmenoval se Bez diamantový svět, byl to myslím 4. díl nebo tak, jak jsem nemohl najít ani jeden diamant za prostě nějaký 4 hodiny v jeskyni, a našel jsem pak jenom ten fakt jenom ten jeden, ten naposled. A jinak jsem nemohl najít žádný. A teď jsem prostě vlez tady do důlu, který byl mnohem blíž, mnohem líp se tam chodilo, než v nějaký jeskyni, kde jsem kopal a zabíjeli mi tam příšeráci. A prostě našel jsem ten půl staku diamantu, je to fakt hustý. Jsem z toho, za to hrozně moc rád. A já si tady vezmu Fortune. Je to on? To není on. Dobře, tady. Je ten bordel mě štve. Ale já jsem fakt líný si to uklidit. Takže já to vyskládám pěkně tady. A společně si to teda ještě vykopem. Ty vado, to bude hodně. To se ani nezdá, ale to je fakt hodně. Raz, dva, tři. Takže takhle. Takže tolik je to diamantů. Představte si, že byste toho našli v jeskyni prostě vedle sebe. to se mi zase nestalo. Hledal jsem to, byl jsem tam pár hodin. Takže takhle to vykopem. Takže máme 3. Zase 3. No, teď padnul jenom jeden. To je škoda. Jo, teď padly ale 4. Zase jenom jeden. Teď byly myslím 4. Jo, 16, takže 4. Teď jenom jeden, takže bude 17. 2. To byly taky 4. Ne, to byly 3. To byly 3 jenom. 2. 24 a 1, takže 25. 25, jo. Tady to už teda nebudu dělat, tak to bychom tady byli dlouho, takže já to fakt jenom takhle rozkopu. Jo, tady padly 4, 2, 1, 4, 4 asi, nevím. To se nedá tak rychle sledovat. Navíc v jedna trojice, jak se to stakuje na sebe, tak se to blbě rozpoznává. Tak či tak už teď máme stack dia, takže to je fakt super. A asi si uděláme diabrnění z toho a já nalevelím XP a budeme si to v příštím díle asi vyenchantovat, brnění. Bylo hustý, já už tady mám vlastně tohleto, takže já si k tomu dodělám helmu a boty. A
Kalhoty. Takže takhle by to mělo být. Kalhoty, helma, boty. Výborně. Takže máme komplet diabrnění. To je vlastně naše první. A v příštím díle teda budeme u enchant table na začátku. Budu mít 30. level, enchantíme to, já pak vás stopnu znova na enchant, no, znova na XP 30 levelů a takhle postupně si uděláme všechny 4. A potom si teda postavíme to na ty tam ty blbosti, na ty lektvary. Protože to je další věc, co bude v příštím díle, až tady po těch lektvarech, tak to bude, nevím jestli hned ten příští, ale rozhodně bych to chtěl do 30. dílu už mít hotový. A bude to Blaze Farma, rozhodně chci Blaze Farmu, protože zaprvé se tím topí líp než uhlím. Jo, tady jsem vám ještě neukázal uhlí, co jsem natěžil, takže máme nějaký zásoby uhlí. Když to rozkopu tím forčnem, tak z toho bude pár dobrých staků. Co ještě jsem, jo, tady redstone, s tím, že jeden stak toho orečka jsem už rozkopal. Z toho bylo asi 6 staků redstoneů. Tohle mi zbylo, všechny ty asi 5 staků redstoneů prostě padlo na ten systém s tím zámkem. A to bylo asi všechno. Nevím, jestli asi tu už nic jiného není. Nenašel jsem teda, našel jsem jen jeden cave spider spawner na tom. Jenom oni písek, jo, to je prostě šílený. Já vůbec jsem hrozně línej těžit takovéhle věci. Jo, vlastně kdybych teď nešel natěžit, tak jsem neměl nic, kromě železa z té farmy, jo. Ale neměl bych skoro ani uhlí, neměl bych ani ty diamanty, neměl bych vůbec žádný redstone, neměl bych prostě nic. Už jsem měl jenom 3 poslední zlata, takže jsem rád, že mám zase stack skoro. Samozřejmě tady mám i koleje, ty jsem bral taky, ty já beru vždycky, jo. Koleje zadarmo. Jo, a tady prostě tohle nás čeká příští díl. Nás čeká. To je tady to, tady na CDčka, ještě furt nemám tamto. Na to, když mám diamanty, tak bych to mohl postavit. A já vůbec netuším, jak se to dělá, můžem to zkusit. Já myslím, že se to dělá takhle jako bedna, ale s diamantem. A myslím si to dobře, takže máme tu box. Haha. Tak. To je asi po první životě, co jsem to craftil. Ne, asi po druhý, po třetí, nevím. Ale už to dávno taky. Jo, pak další projekt je Tree Farma, já toho mám, jo, vůbec nevím, kdy to stihnu. Já se tam zatím těm CDčkům, já to nebudu pokládat. To je zatím zbytečný. Já čekám ještě na oficiální 1.3, až na to budou mody. A vlastně jako ne, že bych hrál s modema, tady jako normální let's play, ale jeden mod používám. A to je sound mod a to vlastně změní hudbu na těch CDčkách a je to potom takový mnohem lepší než to jejich, co tam mají oni nahraný, to není žádná hudba. Takže to je jiný mod, který používám, není to nic, co by mi dávalo do hry nějaké cheatování nebo tak. Takže to je pro tenhle díl asi už opravdu všechno. Nevím, jak bude dlouhý, já jsem řekl, že bude kratší, možná kvůli tady tomu mým kecání bude delší. Ještě jednu věc jsem zapomněl zmínit. A to je vlastně ta Iron Farma. Jak jsem říkal, že jednou postavíme spolu. Tak mě napadlo, já jsem to ještě nikdy nedělal, ani jsem to nikdy neviděl, vůbec netuším, jestli by to fungovalo, ale kdyby to fungovalo tak, jak si myslím, tak by to bylo super. A to, totiž to, že bych to natočil jako livestream. Takže mi napište do komentářů, jestli byste chtěli vidět, jak stavím tu Iron Farmu jako live, prostě na internetu, livestream. Samozřejmě by z toho bylo i normální video. Mě to vysvětloval kamarád, jak to funguje, prý normálně natáčím. A při tom natáčení to hází ten livestream prostě na internet a všichni se na to můžou koukat prostě, když to zrovna hraju. A zároveň to točím a udělal bych z toho zase timelapse. A prostě bylo to taky lepší, ne? Kdybyste se na to mohli koukat prostě živě, jak to skutečně stavím. A zároveň mi tam můžete psát, takže můžu odpovídat. Přímo ve videu třeba. Tak tohle přehodíme. Tak já si dojedu, to už teda asi za kamerou, já to vypnu při cestě a dojedu si k Iron Farmě a k zombíkům, zapnu si to přes noc a nechám farmit. Zároveň budu mít nějaký ten 30. level a
ještě díl. To je, počkej, to je blbost. Já musím ještě do toho nedru. No tak to děláme tak, že já ten díl začnu, pak půjdu za kamerou do nedru a pak teprve začnu stavět, protože do nedru určitě nechci chodit, jako těžit, to by vás asi nebavilo se na to koukat. Takže, tak. Napište mi určitě o tom livestreamu, jestli to mám zkusit, já to fakt netuším, jak se to dělá, netuším, jak to funguje, ale pokud byste chtěli a prostě našli by se lidi, kteří by se na to živě koukali, tak bych byl ochotný prostě zjistit, jak se to dělá. Takže to je pro tenhle díl asi už opravdu všechno, ještě jednou zopakuju, dám do popisku videa dvě věci teda, dám tam to video z toho, jak se to jmenuje, hry o přežití, dám tam ta video, na to se určitě koukněte, je to super, a zároveň teda, jakožto, i když mám těch odběratelů málo, tak samozřejmě bych chtěl pomoct tomu Tomasovi, který prostě mu zrušili ten účet, někdo mu ho smazal, takže na něj dám taky odkaz do popisku videa, pokud hledáte někoho, kdo umí točit a hrát, tak určitě se na něj koukněte, dejte mu odběr, ať prostě se dostane zase zpátky tam, kde byl. A to je asi tak všechno, takže já se s váma loučím a u příštího dílu se na vás zase těším. Takže čau.